I've been on my way up, now it's really far down. I don't think I'll feel it when I hit the ground. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. Krásné, dobré ráno, já vás moc vítám u novýho vlogu. Přiznám se, že teďka už není úplně ráno, už je asi čtvrt na jednu odpoledne. Ale já jsem dneska měla takový hodně klidný a pomalý ráno. Snažila jsem se vám nějaký moje kousíčky natočit. Stávala jsem dneska asi až po desátý. Válala jsem se na gauči s knížkou, byli jsme jenom sedm na procházce, nasnídala jsem se. A teďka se akorát chystám cvičit. Je právě sobota 29. srpna. Šílený, že už 29. srpna. Prostě poslední asi dva dny léta, pak je září a I just don't get it. A já jsem si řekla, že bych dneska a zítra mohla vlogovat a možná i pozítří uvidím a říct vám tady nějaký novinky, které se teďka budou v září dít a ukázat vám, jak se připravuju na můj poslední měsíc, kdy jsem nezaměstnaná a nestudentka, kdy jsem youtuberka. Ne, dělám se srandu, já zaměstnaná jakoby jsem, ale you know what I mean. Prostě tohle je můj poslední měsíc tohodle volna, který mám poslední půl rok a rozhodla jsem se, nebo chci ho využít na 100% a potřebuji se na to nějak připravit, takže o tom bude dnešní vlog, pravděpodobně. Já se teďka dosadu na kolo, plánuji asi hodinku jezdit, potom se chci trošku zacvičit a pak si dám sprchu a we can get the day started. Dneska ale chci brzo spát, přestože začínám takhle pozdě, tak chci brzo spát, protože jsem včera šla spát kolem půlnoci a i když jsem spala asi 9 hodin, tak jsem absolutně nevyspaná. Děje se vám někdy taky. Měla jsem dvě kafe, omlouvám se, jestli moc mluvím, ale jdeme na to cvičení. Je teďka už skoro půl šestý odpoledne, já už jsem dávno docvičila, udělala jsem si oběd, teďka jsem tady žehlila, chvilku uklízela a natočila jsem jedno video a chystám se teďka na Reels, na Instagram a chystám se teďka jít s Edou ven, třeba na hodinku, chci jít na procházku, asi si koupím cestou nějaký pití, asi čaj latte, protože na ní mám chuť, doufám, že mě je otevřeno, když ne, tak budu smutná, ale nevím, no, asi se teda v tom případě nekoupím. Moje vyprávění je fakt úplně nejlepší věc na světě. A potom se chystám sednout za počítač a stříhat, potřebuji se stříhat to video, co jsem dneska natáčela. Chci začít stříhat vlog na zítra, ráda bych se stříhala dneska, nevím, jestli se mi to podaří, uvidíme. No a jo, takový jsou moje dnešní plány na večer, chtěla bych si ještě číst a jo. A my teďka razíme se rovna na procházku. Tak, už je večer a já jsem si k večeři udělala tady tohleto cizrnový curry. Už to nevypadá moc hezky, protože to mám zamíchaný, ale je to strašně dobrý. Je to podle knížky od Markéty Garušové a Evči, Cesta k opravdovému jídlu. Vařím to strašně často a je to fakt mega dobrý. No a u toho si tady čtu knížku. Dneska mám takovej čtecí den, takže jdu pokračovat v mý knížce. Jsem se tady už udělala toho curry. A jo, takový je můj dnešní večer. Thank you.
dobrý ráno všem. Dneska už tady máme neděli, je právě asi 8:30 ráno. A já jsem akorát docvičila moji morning jogu a řekla jsem si, že by jsem vám rovnou teďka tady mohla říct jednu věc, která se teďka chystá na září. Já už tohoto video vychází asi první týden v září, tak nějak, takže už to trochu pozdě, ale stejně vám to tady řeknu, protože dneska je ještě 29. srpna. Ale jde vlastně o to, že jsem vlastně celý září ambasadorkou Yoga Gang a jsem součástí jejich zářijový výzvy. A nejlepší na tom je, že vy se můžete té výzvy zúčastnit taky. Výzva začíná 1. září, nebo začala 1. září, ale určitě se můžete připojit úplně kdykoliv. A budeme teda cvičit podle September Yoga Gang Challenge plánu, který najdete na týhletý webovce, vám ji sem napíšu a určitě vám to dám linkou i dolů do popisku. A musíte teda být členem Yoga Gangu, protože se bude cvičit podle těch jejich videích, já vám to taky šrom na linku dolů do popisku. Abyste teda byli součástí té challenge, tak nejenom, že musíte být členem Yoga Gang Training, ale musíte taky sledovat Yoga Gang Instagram a sledujte i můj Instagram, protože tam budu právě přidávat to, jak já cvičím a musíte označovat mě a právě Yoga Gang. A každý týden pro vás máme připravenou speciální challenge, kterou budete muset ten konkrétní týden postovat a můžete potom vyhrát dárky, jak už od Yoga Gang, tak můžete vyhrát dárky od jejich partnerů, jako je třeba Nemléko, Circle, co tam ještě je, Good Look, je tam toho mnohem víc, akorát já se teďka ještě nepamatuju, ale určitě vám to napíšu dolů do popisku. A koncem září vybereme jednoho hlavního vítěze všech těch challengeí a ten potom dostane 6 měsíců subscription Yoga Gang Training zdarma, vstup na offline lekce, ještě nějaký dárky od partnerů, dostanete Yoga Gang yoga matku, merch a tyhle ty věci, to bylo mě úplně skvělý a chtěla jsem vám to tady říct, protože třeba já jsem hrozně ráda, že jsem byla vybrána jako jedna z ambasadorek, protože možná víte, vy si myslíte dlouho, že s jogou jsem věčný začátečník, že fakt jakoby furt začínám znova a zrovna můj týden je, si myslím, že 14. září začíná a moje challenge je forearm stand, což je vlastně taková ta stojka na rukách. Já pořád ještě nezvládnu ani klik, takže jsem si řekla, že začnu aspoň s dvoudenním náskokem trošku trénovat a jsem na sebe vážně zvědavá a je to pro mě úplně skvělý způsob, jak se motivovat a myslím si, že se určitě zúčastní spousta lidí, takže v tom nebudete sami a pokud se taky nemůžete do jogy donutit, tak to určitě probněte, i kdyby se to měli připlatit aspoň na ten jeden měsíc, i když si myslím, že většina z vás to pravděpodobně zamiluje, budete to chtít nechat, protože tam mají vážně skvělý lekce, nemají tam jenom jogu, mají tam i různý jiný druhy cvičení, mají tam i různý recepty od Market Gadošu, je to fakt skvělá stránka, takže vám ji hrozně moc doporučuji a budu moc ráda, když se do týhletý challenge s náma zapojíte. Nicméně tady tohle co by bylo asi všechno a já teďka běžím s Edou na procházku a potom se vrnu na stříhání jednoho videa a dneska mě čeká zase asi za 2 hodiny vlastně už snídaně s Áďou Šponeru, možná ji znáte z mýho nebo z našeho podcastu o slow fashion. Jdeme do Café Savoy, takže se moc těším, protože jsem dlouho nebyla nikde na snídaní a jinak mi dneska čeká stříhání, cvičení a večer přijede můj přítel. Takže takovej docela klasický den, ale dneska je hrozně se upršeno, takže mi vůbec nevadí, že vlastně budu doma. Tak je právě 10:30 a já akorát mířím na snídaní s tou Áďou. Jdeme tedy do Café Savoy, to už jsem ale asi říkala ráno, ale chtěla jsem vám jenom rychle ukázat ještě můj dnešní outfit. Mám teda na sobě tady tyhle ty, já jim říkám Harry Styles kalhoty ze Zary, tyhle ty boty, ty mám, takhle ukážu, takhle vypadají. Ty mám taky ze Zary, tady tenhle ten top mám z About You, sako mám taky z About You a tady tohle tu kabelku, na ní se mě strašně často táte a to je z AliExpressu. Pak mám ještě nějaký šperky a už tady budu mít za chvilku bolt, takže já vyrážím. Takhle moje krásné toustíky ze žitního chleba, trochu se mi rozpadly, ale to nevadí. A mám tam ještě avokádo, jenom sýr, šunku, kečup, zeleninu,
Tady mám mátový čaj a jdu se vrhnout na stříhání videa. Krásné, dobré ráno, dneska už tady máme pondělí, je právě 10:30 dopoledne a já jsem zhůru asi od 7, chvilku jsem ještě ráno ležela v posteli a jenom jsem si četla, pak jsem byla sedou na procházce, nasnídala jsem se, přidala jsem nějaký storyčky na Instagram, teď jsem se tady plánovala nový měsíc, protože zítra je 1. září a teď se akorát chystám jezdit a můj dnešní workout bude teďka tak plus minus hodinka spinning a večer jdu potom na jogu, protože dneska nám začíná ta challenge Yoga Gang, o který jsem vám říkala, nebo ona jako oficiálně začíná i zítra, ale dneska jakoby offline lekce, na kterou bych moc ráda šla, takže tam jdu. No a jinak mi dneska čeká oběd s Finkou zase a potom odpoledne musím dělat nějakou práci, mám ještě jednu spolupráci, kterou vám musím ukázat i tady ve videu, na kterou se hrozně těším. Já bych vám teďka chtěla ukázat můj dnešní outfit, protože mám na sebe můj nový workout set. Vypadá teda takhle a je zase od té značky Able nebo Be Able a já se snad stáhnu tu podprsenku, protože jsem je vyhrnula. Takhle vypadá. Jinak prosím vás, dneska je venku 13 stupňů a já jsem takhle šla ráno s Edou na procházku jen v té mikině a v těch šortkách a myslela jsem si, že umrznu, takže myslím si, že léto už je fakt jako oficiálně u konce, i když podzim začíná až 21. nebo 23. září, prostě až za skoro měsíc, ale léto už je pryč, což jakoby já se na podzim hodně těším, ale na druhou stranu mě mrzí, že jsem si nestihla vzít všechny moje letní outfity. Když to někdo máte stejně. Nicméně já se teďka teda už přestanu vykecávat do foťáku a jdeme jezdit. Her friends play my songs and they been following me. Yeah, I don't like to do that much explaining or talking. Just know she had coffee with me. Já akorát razím na můj oběd s Finou, takhle nějak vypadá můj dnešní outfit, tuhle sukni mám z About You, to sako jsem měla i včera taky z About You, tenhle top je z Asosu, tenhle jsem top je taky z About You a razím. Asi nechávám Edu doma, protože jdu jenom na ten oběd a potom potřebuju nakoupit nějaký věci v obchodě, takže ho stejně nebudu moc vzít sebou, takže to na ní budeme se hodinku počkat a já razím. Já už jsem konečně doma a jsem ráda, že mám konečně čas na to, aby jsem vám ukázala tu věc, kterou vám tady týzuju podle mě už celý tenhle ten vlog. Je možný z toho plotu, ani jsem se o tom ještě nezmínila, ale to se dozvím, až budu stříhat tenhle ten vlog. Ráda bych vám totiž v tomhle tom videu představila produkty od značky Celublu, který teďka budu asi měsíc, dva měsíce uvidíme zkoušet a budu vám nějak postupně podávat updaty. Tohleto je francouzská kosmetika, která se specializuje nebo zaměřuje hlavně na celulitidu a na strie. Což pokud mě nějakou dobu sledujete, tak víte, že tohle téma jsem taky jednu dobu hodně řešila, pořád ho řeším, protože jsem prostě holka a hlavně teďka za poslední rok, když jsem přibrala, tak je to něco, s čím bojuju. Myslím si na jednu stranu upřímně, že je to normální a upřímně nejsem se 100% jistá, jestli je možný se strý a celulitidu tedy úplně na 100% zbavit, ale určitě si myslím, že to jde mnohem jako zlepšit a pokud je to něco, co vám třeba osobně nevadí, tak se já osobně fakt nemyslím, že je to něco špatného, něco, co byste se měli stydět, ale mě to třeba hrozně vadí a jsem ráda, že budu moct tu kosmetiku zkusit a třeba vám za nějakou dobu doporučit něco, co opravdu pomáhá. Teďka bych vám ale ráda představila jednotlivý produkty a ukázala vám, jak se používají. Jako první jsem si vybrala tyhle ty dva produkty a jsou to teda Cold Slimming Gel, tenhle ten je na břicho a na hips, na boky a tady tenhle ten je na zadek a stehna. Tyhle ty dva produkty by se mohly nebo měly pro lepší výsledek nechávat v lednici a měly by se nanášet každý ráno nebo nějak jako na začátku dne, na rozdíl od těch ostatních, který by se měly používat spíš večer. Vím, že mě nejde úplně vidět, ale prostě mi nejde natočit foťák tak, abych tam měla celou hlavu, ale zároveň i celé tělo, takže prostě this is what we have to work with. Je to hrozně jednoduchý, stačí ten gel nanést na břicho a potom kruhovými pohyby masírujete břicho a boky. A je to strašně příjemný a hrozně fajn a hezky to voní. Stejně potom funguje gel i na stehna a hýždě. Tohoto jsou teda ty dva produkty, které se mají používat ráno nebo jakoby na začátku dne. Teďka už je teda odpoledne, ale já jsem to bohužel dřív nestihla. A zbytek vám ukážu večer, až se půjdu umýt. Teďka se teda trochu poklidím a vrhnu se na práci, kterou jsem dneska úplně nestihla. Takže vyřeším nějaký e-maily, spolupráce a tyhle ty věci, udělám si něco k svačině, dám si můj banana bread a večer jdu na tu jogu, na kterou se strašně moc těším už.
Ahoj všem. Vím, že je tady hrozný světlo, ale nacházíme se právě u mě v koupelně. A dneska už je druhý den. Já jsem včera přišla z té jogy tak vyřízená, že jsem vůbec neměla sílu už cokoliv natáčet. Ale chtěla bych vám teďka tady ještě v rychlosti ukázat použití těch zbylých produktů. Já jsem si teďka po cvičení dala sprchu a použila jsem teda ten sprchový gel a ten peeling. A je to hrozně příjemný, strašně krásně to voní. A co mě překvapilo bylo, že ten olej, já jsem možná řekla gel, on je to sprchový olej, takže trošku pěnil, takže jsem se tím krásně umyla a ten peeling je strašně příjemný. Je tak akorát hrubý, že vás to jako nebolí, ale zároveň nemáte pocit, že to jako nic nedělá, což je úplně skvělý. A teďka bych teda ráda použila ten masážní olej a ty srandy na to masírování nohou, nebo celule tedy jakoby všude, ale jím hlavně na nohou a na zadku, takže to použiju právě na to. No a tady tohle, co by bylo zase pro dnešní video úplně všechno. Já doufám, že vás vlog bavil a budu se těšit zase u toho dalšího. Takže se mějte krásně a pa pa! I'm all up in the clouds when it's pouring rain.